Oblíbený mýtus tvrdí, že Německo při útoku na sovětský svaz prohrálo kvůli ruské zimě, protože operace Barbarossa musela být odložena kvůli bojům v Řecku. Je tomu ale skutečně tak a jakou roli hrál v řeckém odporu vévoda z Edinburgu? Mohlo by to znít jako začátek nejapného vtipu. Na čem se shodnou nacistický vůdce Adolf Hitler, sovětský diktátor Josef Stalin, britský generál Enli Maitland Wilson a německý maršál Wilhelm Keitel? Kvůli útoku na Jugoslávii a Řecko v dubnu 1941 museli Němci odložit invazi do Sovětského svazu z května na červen. Tento měsíc jim pak chyběl, když je zaskočil brzký příchod ruské zimy. Nemohli proto dokončit svůj útok na Moskvu, neporazili Sovětský svaz a v konečném důsledku prohráli i celou válku. Narušila však balkánská operace s názvem Marita skutečně tak fatálně německé plány. Každý z aktérů tohoto dramatu sice měl část své pravdy, přesto ve výsledku vznikl mýtus, si hož pomocí se zvláště Němci snažili vyhnout nepříjemné pravdě, že útok na Sovětský svaz byl od počátku sáskouva bank, která stála na chybných předpokladech, podcenění protivníka i nepřiznaných slabinách. Jak podotýká historik Gerhard Weinberg, první kontury útoku na Sovětský svaz se začaly rýsovat již v létě 1940. Počítal s rychlými údery na sovětská města, po nichž měly rudá armáda i sovětský režim rychle padnout a na konci roku 1941 mělo být takzvaně hotovo. Kolaps sovětského svazu měl zároveň také konečně donutit stále vzdorující Británii, která na podzim 1940 úspěšně přežila bitvu o svůj vzdušný prostor a odvrátila německou invazi ke kapitulaci, nebo alespoň k uzavření míru. Důležitou roli v německých plánech hrály balkánské země, které chtěl Hitler buď získat na svoji stranu jako spojence, nebo eliminovat jako potenciální hrozbu. Němci si nejprve spojenecky zajistili strategicky důležité Rumunsko a v tomto smyslu tlačili i na Bulharsko, Jugoslávii a Řecko. To ale vyvolalo podezření u Hitlerova spojence Benita Mussoliniho, jenž Balkán považoval za svoji výsadní zájmovou sféru. Rozhodl se tedy jednat a v říjnu 1940 se zaměřil na Řecko jako na cíl své další imperiální expanze. To by Hitlerovi ani tak nevadilo, pokud by to byla expanze vítězná. Jenže Řekové se nejenže ubránili, ale přešli do protiútoku směrem do Itálie již okupované Albánie a do hry vstoupili i Britové, aby splnili své garance vůči řeckému spojenci. Mussoliniho neúspěch podle Weinberga způsobil Hitlerovi dva problémy. Řecko mohli Britové využít k útokům na strategická rumunská ropná pole, která již od března 1940 střežila německá divize a italská porážka společně s paralelním italským debaklem v severní Africe mohla v konečném důsledku otřást i důčeho pozicí a vést ke změně režimu v Itálii. Němečtí generálové neměli o italské bojeschopnosti valné mínění, Hitler přesto Mussoliniho svým způsobem obdivoval a Itálii pod jeho vedením jako svého spojence potřeboval. Jak dodávají historici Craig Stockings a Elena Hancocková, Hitler ve východní Balkáně viděl první linii obrany klíčových ekonomických zájmů své říše. Operaci Maritu schválil v prosinci 1940 s tím, že se uskuteční v březnu následujícího roku. Měla být primárně defenzivním tahem namířeným proti Británii, jejíž vojenská přítomnost v blízkosti jižního křídla budoucího útoku na sovětský svaz byla pro Hitlera nepřijatelným rizikem. Menší problém nastal z Jugosláví, kterou Hitler tlačil ke spojenectví a přistoupení k proněmeckému Paktu 3. Za to již hodlal garantovat územní celistvost i to, že její území nevyužije k útoku proti Řecku. Jugoslávská vláda 25. března souhlasila, což ale vyvolalo nepokoje a popouření mezi Srby, kteří v tom viděli zradu svých národních zájmů. V noci z 26. na 27. března 1941 důstojníci vedení generálem letectva Borivoje Mirkovičem a pod heslem Boljera Dnego Pakt, raději válku než pakt, ovládli Bělehrad a svrhli regentskou radu i vládu. Když se o tom Hitler dozvěděl, okamžitě začlenil Jugoslávii jako vedlejší cíl své chystané řecké invaze. Aby dal průchod své dlouhodobé protisrbské averzi, nechal 6. dubna, tedy v den, kdy Němci zahájili útok i na Řecko, bombardovat a téměř zničit Bělehrad. Naopak Atény vzdušného pekla ušetřil, podle historika Petra Longerika, údajně proto, že si s tradičním německým prohelenským sentimentem cenil řecké bojovnosti. Ironií bylo, že o pár dní později 10. dubna Němci ochutnali vlastní medicínu, když se terčem leteckého útoku stal přímo Berlín a vyhořela pruská státní opera. Jugoslávie 17. dubna kapitulovala a přestala existovat. Pod německou patronací vznikl nezávislý stát Chorvatsko a zbývající území si rozebrali Němci, Italové a Bulhaři. Přes Jugoslávii mohli Němci rychleji zaútočit na sever Řecka, obejít jeho obrané linie a obsadit řecká města na jihu. Atény padly 27. dubna 1941 a nad Akropolí zavlála svastika. Řekové zaplatili vysokou cenu. Jen od podzimu 1940 do léta 1941 zahynulo nebo bylo zraněno kolem 60 tisíc vojáků. Němci zabavili okolo 60% úrody obilí a z Italy v následujících letech soutěžili kdo řeckou ekonomiku vydrancuje víc. Výsledkem byl na přelomu let 41 až 42 hladomor. Řekové během okupace ztratili kolem 13% své populace a více než 1700 vesnic bylo zničeno, vypáleno či vyhlazeno v důsledku odvetných operací za aktivity hnutí odporu. Britové stihli před německým blitzkriegem z Řecka narychlo evakuovat svých několik desítek tisíc vojáků, ale i tak jich ztratili téměř 16 000, včetně cené vojenské techniky. A poté, co Němci přes tuhý britský odpor nakonec ovládli také Krétu i kontrolu nad částí Středozemního moře, balkánský ústup společně s obnovenou ofenzívou italsko-německých sil v Severní Africe byl významným strategickým neúspěchem Londýna. Bylo logické, že se z něj snažil vytěžit alespoň nějaké pozitivu. A právě zde se zrodila britská verze narrativu o tom, jak neúspěšný boj o Řecko pozdržel Barbarosu, pomohl Stalinovi ubránit se provodnímu německému útoku a tedy i spojencům vyhrát válku. Argumentovali tak například ministr zahraničí Anthony Eden v debatě v britském parlamentu v roce 1942 i o rok později výše zmíněný velitel britského expedičního sboru v Řecku Wilson před britskými vojáky. Pokud bychom nešli do Řecka, útok na Rusko by začal dříve a Rusové mohli být poraženi. Operace Marita byla naplánována a provedena na vzdory spěchu bezchybně a Němce trápili spíš špatné cesty a těžký terén než odpor protivníka. Dosáhli všech svých cílů, vytlačili Brity z Balkánu a Egejské oblasti, podpořili Italii a zvýšili Mussoliniho závislost na Berlínu a také ochránili rumunská ropná pole. Přesto je operace stála drahocený čas a útok na Sovětský svaz museli přeložit z května na konec června 1941. Harmonogram příprav byl i tak napjatý a němečtí vojáci neměli na Balkáně strávit ani o den více, než bylo nutné. Již během jugoslávské kampaně se některé německé jednotky začaly vracet na svá místa určení pro útok na Sovětský svaz. V případě divizí určených pro Řecko to ale bylo komplikovanější. A již v prosinci 1940 byl Hitler varován, že některé z nich nebudou moci být vzhledem k špatným komunikacím pro prvotní útok na Sovětský svaz použity. Navíc řada tanků, která prošla Maritou, potřebovala opravit a jejich posádky odpočinout. Spěch měl i některé nečekané důsledky. Němci například nestačili zlikvidovat všechna centra odporu a zajistit celý arzenál poražených armád. Umožnili tak nemalým skupinám řeckých a jugoslávských vojáků uprchnout i z výzbrojí do hor, kde vznikly zárodky partizánského hnutí. Hitler navíc hodlal co nejvíc území dát pod kontrolu Italů. Ty ovšem řekové ze začátku nenáviděli ještě víc než Němce, což podnítilo další rezistenci. Pro operaci Marita byly typické agresivní a odvážné akce jednotlivých velitelů, kteří prahli po slávě a často mezi sebou soupeřili. Nečekaně rychlá třítýdenní kampaně na posílila již tak vysoké německé sebevědomí a v kontextu předchozích úspěchů od Polska po Francii jen utvrdila německé vedení v sebeklamu, že jejich vojáci jsou zkrátka neporazitelní. Jak podotýkají Stockings s Henkokovou, němečtí velitelé obecně kladli výše taktická bojová vítězství nad celkovou strategickou a logistickou situaci. Blesková kampaně řadu takových problémů překryla. O pár měsíců později se však stejně problémy objevily ve východní kampani znovu, ovšem v mnohem větším měřítku a s fatálními důsledky. Slabými stránkami byla například nízká kvalita výzvedných služeb a z toho vyplývající špatné schopnosti číst záměry protivníka. Vázlo i zásobování. Vojáci byli často vybaveni jen na týden a jak si se počítalo, že své zásoby doplní z dobitých nepřátelských skladů. V Jugoslávii to vyšlo, v Řecku méně. I Atéňanům připadali Němci při obsazování jejich metropole vyhladovělí. Ale v Sovětském svazu, kde Němci čekala spálená zem, to byl zásadní problém. Odložení Barbarosy mělo pro Němce i některé pozitivní stránky – ze stále ještě spojeneckého sovětského svazu mohly další měsíc proudit dodávky strategických surovin. Jak dodává historik David Glanz, balkánská akce jim také pomohla směrem k Moskvě zamlžit skutečné záměry. Posunutí termínu totiž ve Stalinových očích znevěrohodnilo zprávy, které dostával od své výzvedné služby. A když mu titíž agenti přesně předpovídali nové datum útoku na 22. června 1941, už jim nevěřil. Jak dodává historik Gabriel Gorodecky, německý balkánský blitzkrieg také rozmetal poslední Stalinovi naděje, že by i nadále mohli jednat s Hitlerem jako rovný s rovným a tím alespoň oddálit útok na svou zem. Až do 22. června se pak až iracionálně snažil si Hitlera naklonit a odvrátit ho od útoku i za cenu, že se dostával do sporu se svými veliteli i rozvědkou a v podstatě sabotoval jejich snahy na poslední chvíli posílit obranu země v obavě, aby Hitlera neprovokoval. Řecký faktor se v pozdějších interpretacích odvíjel především od argumentu, že za německým neúspěchem stálo počasí, respektive nečekaně brzký příchod zimy. Pokud by to ale byla pravda, pak by německé spoždění nespůsobilo ani tak balkánské odložení Barbarosy, jako spíš spor mezi Hitlerem a jeho veliteli. Především náčelník štábu hlavního velitelství pozemních sil Franz Halder chtěl v létě 1941 dokončit úder středem na Moskvu. Místo toho se ale pozornost rozložila i na Leningrad a Ukrajinu. Hitler prosadil, aby sice armádní skupina střed obnovila hlavní ofenzívu 21. srpna 1941, ale obchvatným manévrem díky němuž obsadila 19. září Kijev a zajela přes 650 tisíc sovětských vojáků. Teprve v říjnu 1941 se dala do pohybu operace Tajfun s cílem dobít Moskvu. Němci sice obklíčili několik armád, zajeli další 100 tisíce vojáků a k 16. říjnu 1941 se dostali na 140 km od Moskvy. Pak ale i vlivem zhoršujících se meteorologických podmínek Typhoon zeslábl. Němcům se tak oproti optimistickým očekáváním nejenže nepodařilo do konce roku 1941 dobít Moskvu, ale neobsadili ani strategický přístav Murmaňsk na severu. Odolával i Leningrad a přes pát Kijeva. Nebyly splněny ani všechny cíle v jižním směru útoku. V prosinci 1941 tak musel generál plukovník Erich Hepner připustit, že naše situace se hrozivě podobá té Napoleonově z roku 1812. Ani zima však nebyla rozhodujícím faktorem německého neúspěchu. I kdyby se Němcům podařilo Moskvu obsadit do konce roku 1941, ať již po Stalingradsku, bojem o každý dům nebo tím, že by po Napoleonsku přezimovali v předem zničené a vylidněné metropoli, vůbec to nemuselo znamenat konec války a Stalinovu kapitulaci. Němci sice pronikli hluboko na území evropské části Sovětského svazu a zajeli miliony vojáků. Ale jak dodává historik David Stale, Již na konci července bylo jasné, že nevyšel základní předpoklad Barbarosy. Sovětský režim nepadl. Jak připomíná Weinberg, Stalin dokázal udržet správní a politickou kontrolu nad neokupovaným zemím a tedy na něm i dál mobilizovat vojáky. Německé výzvedné služby podcenily sovětskou vojensko-průmyslovou kapacitu. Sám Hitler již v srpnu 1941 připouštěl, že Sověti disponují dvou až čtyřnásobným počtem letadel i tanků, než odhadoval před útokem. Němečtí generálové zase zanedbali logistickou přípravu a zásobování na stovkách kilometrů roztažené frontě. Stalinské čistky důstojnického sboru neoslabily rudou armádu natolik, aby se po německém útoku rozpadla. Morálka řadových hrdoarmějců byla nad očekávání vysoká, což opět soukromně připouštěl další německý polní maršál Ginter von Kluge v červenci 1941. Rusové bojují mimořádně dobře. Válka se proměnila v opotřebovávací souboj. V němž Němci přes nepopiratelné vojenské úspěchy v dílčích bitvách či kampaních s napjatými zdroji tahali za kratší konec. Již na podzim 1941 bylo Hitlerovi i jeho generálům jasné, že válka se sovětským svazem bude pokračovat i v roce 1942. To nebylo dobré znamení. Problém tak tkvěl v samotném jádru Barbarosy a iluzi o jednom bleskovém a drtivém úderu. Jak podotýká Weinberg, po válce němečtí velitelé, jako právě například Keitel, vinili z neúspěchu řecké spoždění, ruskou zimu i Hitlerovo vměšování. Nepřipustili si ale, že plán byl od začátku postaven na přehnaně optimistických předpokladech a že jim rudá armáda byla více než rovnoceným soupeřem. Tomuto sebeklamu nakonec podlehl i Hitler. Jestliže před červnem 1941 balkánské spoždění nepovažoval za nic závažného s tím, že pro německého vojáka není nic nemožné, v roce 1944 už řecký faktor bral v potaz. Režisérce Leny Riefenstahlové se měl svěřit, že pokud by Italové nenapadli řeky a nepotřebovali německou pomoc, válka by se vyvíjela jiným směrem. Vyhnuli bychom se ruské zimě, dobili Leningrad a Moskvu. Nebyl by žádný Stalingrad.